Ahojte lidi, dneska tady ochutnáme věci, co jsme si nikdy nekoupili a nikdy jsme to ani nechutnali, tak jdeme na to. Takže tohle je takovýhle tung brain rot, tak to jdeme odevřít. Co to je lidi? Nepoznám, ale mám brbr potopy, no. Takže je to vše, tohle je nějaká borka, nebo takhle to vypadá, nic víc už tam nebylo. Jako moc se mi ta postavička nelíbí, ale je to taková obyčejná postavička. Takže jdeme si ukázat něco dalšího. Takže teď jsme si tady ochutnali takovýhle, teda teď si tady dáme takovýhle, ochutnáme takovýhle pití. Není to určitě český, tak to jdeme ochutnat, ne? Počkej, ten. Je to hodně dobrý, lidi. Nevím kolik, že stálo to nějakých 30 korun. Chutná to strašně dobře. Jde tam cítit strašně to kiwi. Je to zelený, je to toxic docela. Takže je to tohle, takže můžete si to když tak ochutnat doma. Tak jo. Máme tady ještě tyhle 3 věci, tak to dám ochutnat. Takže to jsou nějaký takovýhle řasy. Je to chili. Trošku bych se bál lidi. Fuj, to smrdí divně. Oj, ale jich tam rybina. Jo, takže takhle to vypadá, tak to jdem testnout. Jakože to není vůbec špatný. To vůbec není špatný. To je dobrý. Lidi, nevím, co je tohle. Nedával bych si to tam, ale už mi to trošičku pálí. Asi vím, proč je tam jedna tata, protože to moc nepálí. Chutná to dobře. A prostě třeba na nějaký chálek je to docela dobrý. Tak, takhle to vypadá. Takže tady jsme lidi a jdeme si to ochutnat nějaký Big Pant, takovýhle slaninový, tak to jdeme snad testovat. Nějakým obalu. To jsou tyhle, tak asi tady kousíček vezmu. Je to hodně tenoucí. Takže lidi, bylo to docela dobrý, jak jste to viděli. Je to hodně tenouční, láme se to jak blázen, tak se ještě dáme. Je to dobrý, ale vůbec tam není cítit to maso, vůbec. Je to takový jako docela chemický a moc se tam nejde cítit, tak jdeme si ochutnat jiný. Takže takhle jsme lidi u poslední věci a necháme si zlatý řep večera, Big Pant, ale tohle je nějaký krabový nebo sušový, já nevím, suši. To jdeme odevřít. Třeba tohle bude mít lepší chuť jak tamto. Tak, já si vezmu takové jedno. Takovou set. Lidi. Chutná, hele, kdo byl u moře, tak ví, tak to přesně chutná, jako moře. A jde tam strašně cítit ten krab, já už jsem jednou kraba jako fakt měl a jako docela mi to chutnalo. Fakt tam jde cítit líp, než tady to masový. To bylo teda hrozný, tohle masový. A tohle je o 100krát lepší, jakože. Fakt, takže tohle klidně můžete ochutnat, já si ještě takhle dám. A já vám zhodnotím, co bylo nejlepší a co bylo nejhorší. Takže tohle pití je druhý nejlepší. Tohle je první nejlepší. Tohle bylo třetí nejlepší. Tohle bylo čtvrtý nejlepší a tohle bylo nejhorší. Třeba vůbec nechutná jako to, jako bylo to vyprodaný. Ale nechápu, co na tom tak lidi jako, co jim na tom chutná, když tohle chutná o 100krát líp. Ale tak se mějte lidi, dejte like, odběr, popřípadě ten zvoneček, ať vám žádné tyhle videa neuniknou. A mějte se zatím, čau!